Děti z mateřské školky Pastelka si pro vás na dnešní večer připravili dvě krátká hudebně pohybová vystoupení. První je malé námořnické, druhé je více taneční na klasickou hudbu v rytmu valzu, zpestřené barevnými stuhami. Děti pilně a s radostí nacvičovali pod vedením svých učitelek a tak doufají, že se vám jejich vystoupení bude líbit a že jim odpustíte nějakou tu chybičku a odměníte je bouřlivým potleskem. Příjemnou zábavu. Thank you.